Ahoj lidi. Ahoj, ahoj, ahoj lidi. Tady jste, jo, už vás vidím. Jak se máte? Já jsem tady zase. Příšerka. A mám obrovský hlad. Já jsem mi měsíc nejedl. Máte taky takový hlad jako já? Řekněte. A, volá mě někdo? Je, ahoj příšerko, ahoj. Jak se máš? Ne, nedaří se mi dobře, mám prostě hlad. Jo, tak to já znám, já mám taky často hlad. Musím říct, že mám fakt obrovský hlad a mám chuť na hranolky. A já mám taky hlad. Dal bych si taky hranolky. Takže, příšerko, pojďme se najíst. Co ty na to? Oh, to znamená, že zas abych jela ale pro někam pro jídlo. Jo, přesně tak. Jeď pro jídlo. OK, tak já někam skočím. Kde trčí? Už mám hlad. Hrozný hlad. Kde seš? Já mám takovej hlad. Hej, příšerko, už jsem tady. Už jsem tady. Příšerko? Jsi v pohodě? Ne, mám hlad. Hlad mám. No, tak já jsem jela pro hranolky a pro další věci. A myslím si, že jsem tady docela rychle, takže v klidu, v klidu. OK. Tak co si přineslo? K jídlu? Jasně, že k jídlu. Mám hlad. Tak, pojď se podívat, co jsem ti přivezla. Tramtarará, byla jsem u Burger Kingu a přivezla jsem ti sáček plného štěstí, tam jsou nugetky. No, tak co bys si vzal? Kuře, kuře, kuře. Dobře, takže fajn, takže to jsou nugetky, pak tady mám pomes, takže hranolky. Ty jsou tady. A chutnají úplně skvěle. Už se ptali, jestli mají naši přihlížející taky hlad? Neptal, já mám hlavně hlad. Lidi, jaký hranolky vám nejvíc chutnají? Takže ham ham. Mňam, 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 mňam. Příšerko teda, někdy si říkám, ty seš fakt příšerka. Tak papej, papej. Mňam, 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 mňam. Tak ještě ti dám nugetky. Já mám tady i omáčky, dáš si sladkou? Pak tady mám ještě barbecue. No, pak tady mám něco ještě pro mě. A co tady ještě mám? Tak chceš něco třeba s dipem? Jo. Tak fajn, něco s dipem. Takže dám ti nugetku. Jo, to je nugetka. Moment, já jsem vzala špatný sáček. Já jsem toho brala víc těch sáčků ještě pro kamaráda. Čekám. Takže, bacha, bacha, co tady mám? Tady jsou nugetky. Tak moment, já ti to takhle zmenším, aby ti to pasovalo do pusiny. Tak. Jo, čekám. Takže, barbecue omáčka, ham. A papej. Wow. To je dobrý. Tak ještě ti dám jednu. Třeba větší kousek takovej. Mňom, mňom, mňom. To bych snědl klidně sám. Celý sám. Tak, ještě tady mám sladkou omáčku, mám tady hranolky. Lidi, co tomu říkáte vy, jaký jsou vaše nejoblíbenější? Třeba hranolky nebo nugetky? Napište do komentářů. Ahoj lidi. Tak, příšerko, ty už ticho, ticho, ticho. A lidi, co tomu říkáte, napište do komentářů, dejte vědět. A já se těším příště. Ahoj.